Na Štrosmajerově náměstí proběhla akce Zastávka volný čas. Ta má za úkol prezentovat a ukázat celou šíři kroužků a zájmových útvarů, které má Dům dětí a mládeže Praha 7. A je jich opravdu velká řádka. Z toho i dost nových. Například karate, které vede sedminásobná mistrně republiky v karate a v kickboxu, a Jana Vrátilová. A otevíráme letos kroužek karate. Je to náš první rok, takže nabíráme samé začátečníky. A je to pro všechny školní děti od věku 6 let až do 17 a bereme i samozřejmě mladší, když je nějaký sourozenec. Je to teda koncipované pro začátečníky a je to většinou dělané hrou. Není to přímo jako tvrdý trénink pro ty děti, spíš jako si tak hrajeme a rozehříváme se a tak. Kroužek bowlingu, který bude v Radavě, ale i celou řadu osvědčených a tradičních kroužků. Ať už je to sportovní a taneční klub, silueta, kroužek břišních tanců, soubor historických tanců a šermu, Iris, dětský divadelní soubor teátr, který uvádí svá představení na scéně divadla a Radar, a samozřejmě tam fungují i kroužky pro děti od 4 let, řada sportovních kroužků, automodelářský kroužek, chovatelský kroužek. Mám pocit, že takřka vše, na co si vzpomenete, Dům dětí a mládeže nabízí. Jsem učitelem v chovatelském kroužku na Praze 7, učím děti, jak se starat správně o zvířata, že to není vlastně jenom pořídit si zvíře a mít ho v teráriu. Máme tam celkem 30 druhů zvířat, hlavně ještěrky, agamy, leguány, hady, želvy, scinky a i nějaký hmyz, rybičky. Dále máme vychovatelský kroužek, ten je z chlupatými mazlíčky, to má kolegyně. Učíme se hlavně o tom, vlastně, jak na zvířátku správně sahat, co pak zvířátka jedí. Také vlastně, že zvířátko potřebuje jistý potřeby, teplo, nebo že nemůže jenom pořád trčet v teráriu, že musí se i venčit. Tak v kroužku se zabýváme keramikou a děti si můžou své výrobky vypálit v peci, naglazovat, takže je to s celým procesem výroby. Důležité je také říct to, že nenabízí jenom kroužky pro děti, ale také pro dospělé. Ať je to třeba klub Sen, seniorský klub Sen, který pravidelně pořádá přednášky pro seniory, anebo folklorní soubor Bejvávalo, soubor tanečníků dříve narozených, kde nejmladšímu tanečníkovi je 45 a nejstaršímu 73 let. A tančí jim to docela dobře. Všechny kroužky Domů dětí a mládeže Praha 7 začaly, takže zapsat se můžete přímo na nich, přijít se podívat, zjistit, že vás to opravdu baví, vyplníte přihlášku a pak už stačí jenom chodit. Takže webové stránky, kroužek a můžete začít.